To vadí? Já ne, nevadí, já fotit to nevím. S tím pohnout tady, nebudeme se otravovat s kolama, ne? Dobrý. Je to teda tvoje kolo? No, je to možné. Péťo. Ďábelské přípravy. Ty hnedka po rámu. My jste tady vyměněném, jako by do třeba. No já vím, ale kvůli to je hlavní silnice. Ne, po silnici. Ahoj. Nazdár. Jsem myslel, že ty tady nejseš vůbec. Hele, tadyhle. Zase tady to číslo. To ještě pořád nějaký gesto. To jsou takový ty, jak jsou záběry z těch zoologických zahrad. Nejlepší, no. Štros takhle jde, takhle ťuká do ty kamery. Tak tohle bude úvodní obrázek na YouTube teďka, co jsi předved. Udělej mě taky pštrosa, prosím tě. Dano, ty jsi tak... Jseš tak pěkně česala ses už dneska? Ne, to nejde, víš. Nejde? Nejde, já si musím ovět hlavu, nejde to. To si musím tě zvědět. Tumaním, slunci. Já vím. Potom, kapka, Třeboň, poprvé. Tak znova. Švarcmerský hokej střih, Tumaním. Tam budem stavět. Pak tady. Aha, tady bychom se stavili do Jákovicí, pak Hrachoviště, cep, tady se zastavíme na Přesuchdol, Dvory, Hrabka. To je čaj. To je čaj. Ještě jednou. To je čaj. Dobrý, to už si vidíte. Tady Staňkov, takže pojedeme takhle, do Lutový, do Stříbřece. To je tady. A to muzeum s těma pohledama. Tady přejedeme tuhle tu hlavní, kterou jsme přijížděli. Tady jsme jeli, tam přejedeme do staré hlíny a kolem. Do písáku. No tady je koupání šlo prostě. Až někde to není vhodný pro lidi. Vem se ty. Dobrý den. Vy si jdete pro ty peníze? Jdu si pro 6 občanských průkazů. Dobré ráno. Jo, s občanku, dobré ráno. Tady paní musíš taky zabrat, protože to je součást muzea. Paní k nám k tomu řekne odborný výklad, že jo, nějaký. Já k tomu něco povím, budete chtít. To mi jo. Jste přijeli? Z Jindřichova Hradce. Ne, teď jsme Třeboně jedem, ale... Tohle ještě do muzea nepatří. A já jsem hrozný, na mě pozor. Ale kdo bude zlobit, tak dostane tady tou palici. Daž se, předveď se. Celá Hliníková zúčastňují nesežer. Sice nevíme, co se stane,
Počkejte. Dobrý kafe, Mike. To bylo moje. To je nádherný záběr. Super. Hlavně koukejte na cestu. Pozor. Ruská mafie, oni americkou mafii. Ne, ty vo... A jdeme do dvoru, pak si dáme do halámek a tak jo. Takže na ně jsem právě čekala, že pověd tady byla v peckama. No vy teda jedete jak blbý. Jako rychle, viď? No nějak, tak jako když nehlídáte poslední, no, ne, tak se úplně. Nemá ani jezdit na kole jistě do hodiny po jídle. Ono se nemá dělat do hodiny po jídle vůbec nic. To bylo dietní jídlo. Lepší koupat než jít nic. Trošku, ale jsi až, jo? Ale až pozdě jsem se namazal, víš, takže cink, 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 pozor, doprava uhnout. Proplížím. Ne,
A předečte mě zase. Ježiš, auto. No nemakejte. Auto jede. Já vím. Nikdo neocení. Makej, makej. Přivej se, ne, netloubej si nos, když tě natáčím. To jsem měla říct, Kuňa. Ty čověče, ale víš, že ten orgazmus dal jsi na to, na Skype, ještě, na Skype, na sociální sítě, mu to dal ještě. No teď jo, jako jsi slavná. Co pro to některý lidi dělají, aby se tam ocitli? Ne, víte co, já... Tak vy jste ty vytrvalí herci, kteří vydrželi až do konce, takže to poslední záběr pak už. To je dobře. Pěkně usmějte. Teď koupání bude. Co? Koupání ještě bude, ne? To už nebudu natáčet. No to musíš právě, protože Jitka se zase nevede plavky a... Tady náš... Jirka kvůli tomu jede auta. Náš kápo. On mě vrazil do školky. Vrazil tě pod dozor, státní ošetřovatelé. Já tam nemám do té party. Co tady děláš? To je jenom externí prvek. Ještě jenom fotografasu. Ty si necháš od slečny koupit akorát kafe, víť? Já, on není jenom paparazzi. Vrazil jsem tu fotografii.